napsal včera, 9 večer. No a teď je potom, že ona mi volala, že jí odpadli nějaký lidi a já jsem volal o 8:30 večer, jsem včera volal Peti, že potřebujeme, aby Madla přišla. Madla plavala 200 prsa, dostala naloženo. No, ne, já jsem nechal můžou plavat, každý plavec může plavat jenom 2 disciplíny. Sám vrcholem. 2 disciplíny odpoledne. A jedno jak je neděli a vždycky každou disciplínu plavou 2 plavci toho týmu. Maximálně. Možná teda jeden někde. A potom počítá si vlastně celý součet. No hlavně výjezd, klidu eli. A podle toho si určitě pořádí těch výšků. Jo? Jsem nervózní hrozně. Když je tam. Jako, Eli, musíš to přežít. Bude některá 500 třeba. Tak, pojď a výjezd, dlouhý výjezd, odpočíň si, tak, hop. A výška na jedničce. Zatím jede úsporný režim, takže dobrý. Strašně rychle to jede, ona má 100 za 1,49 osobák. A teď má co 1,42, ona to přepálila. 43. 1,45. No a osobák má 1,49. To se s tím nemazlí teda. Pojď, poděli. Takhle je vždycky tak. Tuhle disciplínu jsem naštěstí nikdy neplaval. Tak, 75 metrů světa. Pojď. Hop. Hop. No, nedám to asi. Těším se tím, že jsem plavala. Pojď, poděli. Hop, a ještě 50. Pojď, pojď. Yes. Vypadá, že umírá? Nebo ještě ne? Poděli, ještě kousek, ještě kousek. Aby si potřebovala přikopnout těma nohama. Pojď, poděli. Má to nohy prostě pomůžou. Tak ještě 25. Pojď, pojď. Pojď, přidej. Ještě. 6. Poděli. Marky ještě kousek, ona to dá po 4. Pojď kousek, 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 kousek.